Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího pokračování pořadu Znalosti znamenají moc. Stále čteme Základy sociologie 6, hlavu 21, harmonizace vzájemných vztahů v multikulturní společnosti. Já vám přeji příjemný poslech a budeme pokračovat samozřejmě tam, kde jsme minule skončili. Provedeme-li analýzu kultur a subkultur v jejich sestavě jako informačně algoritmických systémů, můžeme v nich vyčlenit funkčně specifické komponenty. Za prvé, komponentu orientovanou na formování jedince v průběhu jeho života, počínaje předhistorií jeho početí a konče jeho vstupem do dospělosti. To je to, co bylo dříve nazýváno pedagogickou subkulturou. Za druhé, komponentu orientovanou na zajištění fungování jedince ve světě, který ho obklopuje, to jest orientovanou na součinnost s jinými členy společnosti, s technosférou a umělým životním prostředím a s přírodním prostředím. Jednou z nejvýznamnějších složek druhé komponenty je v uvozovkách obrázek světa a jeho vyjádření v různorodých jazycích, to znamená vnímání a chápání světa. V informačně algoritmickém vztahu je druhá komponenta podmíněna první, neboť složky druhé komponenty musí být udržovány individuální kulturou smyslů, individuální a kolektivní kulturou celkové intelektuální a psychické činnosti, které se zase musí opírat o objektivně potřebnou úroveň biologického zdraví, to znamená o míru rozvinutosti struktur organismu a jedince a o celkovou harmoničnost rozvoje jeho organismu. To jest rozvinutost těchto jeho složek si musí vzájemně odpovídat. Takže první byla ta komponenta orientovaná na formování jedince v průběhu jeho života a druhá, která z toho vychází, byla nebo je komponenta orientovaná na zajištění fungování jedince ve světě, který ho obklopuje, to znamená součinnost s jinými členy společnosti, s technosférou a umělým životním prostředím a také s přírodním prostředím. Ve vztahu ke každé své bytné národní nebo konfesně podmíněné kultuře nebo subkultuře je možné vše, co bylo výše řečeno o kulturách posuzovaných jako informačně algoritmické systémy, znázornit v podobě tabulky. Základ pro sestavení struktury takové tabulky poskytují předcházející odstavce vyčleněné v textu skupinami hvězdiček. To jsem vám neříkala, kde všude byly hvězdičky. To zde však dělat nebudeme, neboť tabulková porovnávací analýza celé množiny kultur a subkultur vyskytujících se na území Ruska a ve zbytku světa není součástí úkolů řešených touto prací. Nicméně pro čtenáře bude užitečné samostatně si pro sebe vykreslit strukturu tohoto druhu v charakteristické tabulce kultury posuzované jako informačně algoritmický systém, protože je to nezbytné ke sformování jeho mozaikového chápání světa. Udělat je to možné na příkladu jakékoliv kultury, i když nejtěžší je to na své rodné kultuře, jestliže se člověku zdá jeho rodná kultura ta jediná správná a není schopen rozpoznat rozdíly v sebehodnocení a prohlášeních o pravověrnosti a dobrých úmyslech, jaké jsou v ní formovány a tím, kam objektivně směřuje a co se děje ve skutečnosti. Národní a konfesně podmíněné kultury, hodnotíme-li je jako informačně algoritmické systémy, se z hlediska výše pojmenovaných parametrů mezi sebou liší. A teď bude několik bodů, čím se liší.
svými cíly, v závorce, složením jejich množiny a jejich hierarchickou uspořádaností, přítomností nebo absencí chyb v objektivním vektoru cílů, složením a uspořádaností potenciálního vektoru cílů. Dále algoritmikou dosahování shodných cílů, což podmiňuje rozdílnou efektivitu dosahování cílů. Dále přítomností algoritmů, které nemají žádné analogy z hlediska svých cílů a prostředků jejich dosahování v jiných kulturách. Dále osobitostí v uvozovkách obrázku světa dominujícího v kultuře, který se v různých kulturách liší, a navíc odlišnostmi tohoto obrázku světa od jeho objektivního předobrazu samotného života. Kromě toho mohou národní a konfesně podmíněné kultury zahrnovat v uvozovkách exoterickou, určenou všem, a ezoterickou, určenou jen pro ty či ony v uvozovkách vyvolené. Složku, čili ještě jednou, kromě toho mohou národní a konfesně podmíněné kultury zahrnovat exoterickou v uvozovkách a ezoterickou v uvozovkách složku, které jsou mezi sebou v určité interakci, přičemž vše řečené výše o rozdílech kultur platí i pro porovnání v uvozovkách exoterické a ezoterické složky subkultur, a to jak v mezích nějaké jedné kultury, tak i při porovnání analogických složek různých kultur. A právě v důsledku toho, že egregory národních a konfesně podmíněných kultur a subkultur objektivně existují a liší se mezi sebou obsahem svého informačně-algoritmického zajištění činnosti společností a společenství, na ně navázaných, a také jedinců z těchto společností a společenství, kteří jsou na ně navázáni, jsou všechna politická prohlášení a právní v uvozovkách záruky rovnosti práv nezávisle na národním původu a konfesní příslušnosti v davoelitářských kulturách jen prázdnými slovy a neodráží se zaprvé ve statistikách charakterizující život multikulturních společností i celého lidstva, a za druhé v dynamice změn v těchto statistikách s plynutím času. Toto obecné historické pravidlo V.O. Klučevský vyjádřil ve svém aforismu, že zákonitost historických jevů je nepřímo úměrná jejich duchovnosti. Výjimky jsou zřídkavé a toto pravidlo jen potvrzují, neboť takové v uvozovkách výjimky jsou důsledkem toho, že se duchovnost společnosti mění vlivem cíleně uplatňované politiky, a to potom vede ke změně kvality života. Je to odedávna známo z Koránu. Bůh nezmění to, co je v lidu nějakém, pokud se tento sám nezmění. No a to, co je v lidech, je duchovnost, informace a mravně podmíněná algoritmika jejich psychiky, sformované kulturou a formující tuto kulturu do budoucna. Mezi takové v uvozovkách výjimky ze zákonitosti, na kterou poukázal V.O. Klučevský, patří konkrétně, ještě jednou přečtu, to pravidlo, obecné historické pravidlo V.O. Klučevského, které vyjádřil ve svém aforismu, zákonitost historických jevů je nepřímo úměrná jejich duchovnosti. No a mezi takové výjimky ze zákonitosti, kterou popsal nebo na kterou poukázal V.O. Klučevský, patří konkrétně stalinská epocha, kdy se socialismus nebudoval slovy, ale činy, což vedlo ke změně informačně algoritmického obsahu národních kultur i všech sociálních statistik. Dále malajzijský kulturně-ekonomický zázrak, ten byl
v uvozovkách, za který Malajsie vděčí politice v uvozovkách antisemity a v uvozovkách antiamerikanisty, v uvozovkách protivníka globalizace na biblický způsob, Mahathira Mohamada, narozeného v roce 1925, který byl předsedou vlády od roku 1981 do roku 2003. Jak informuje Wikipedie, tak za něho se Malajsie proměnila ze státu se slabě rozvinutou zemědělskou ekonomikou v jednoho z asijských tygrů. Poznámka. Přitom je nutné zmínit, že startovní podmínky mnohonárodnostní Malajsie se sestavou obyvatelstva Číňané, Indové, Malajsijci, potomci anglických kolonizátorů, přičemž Malajsijci byli v roce 1981 ti nejchudší z nich. Čili tyto startovní podmínky byly po více než stoletém koloniálním útlaku ze strany Velké Británie, japonské okupaci, boje za nezávislost a formování vlastní státnosti v roce 1981 neporovnatelně horší než startovní podmínky SSSR po bezmála 70 letech socialistické výstavby, než klika Gorbačov-Jakovlev vyhlásila v roce 1985 přestavbu. A kulturně-ekonomické výsledky Malajsie byly v roce 2003 neporovnatelně lepší, než jakých dosahovalo postsovětské Rusko ve svém stavu do roku 2016. To je k té otázce vytyčování cílů státního řízení, koncepce jejich dosahování a kvality řízení a také k otázce role osobnosti v dějinách. Viz také analytická zpráva vnitřního prediktora SSSR, pomlčka Chile. Tedy ta analytická zpráva, její název je Chile. Repetice k uchvácení Ruska ze série k současné situaci číslo 12 z roku 2006, ve které je ve zkrácené podobě uveden i referát zkušenosti z dynamického rozvoje, který Mahathira Mohamad přednesl na 6. konferenci Advista Arabia dne 14. března 2004 a který je v mnohém aktuální i pro postsovětské Rusko. Z tohoto referátu je možné vyrozumět, že Malajsie se stala příkladem úspěšné modernizace v uvozovkách na základě vnuknutí bez jakýchkoliv teoretických podkladů. Ve své podstatě vláda Mahathiry Mohamada uplatňovala stejnou politiku rozvoje mnohonárodnostních kultur a ekonomického zajištění tohoto procesu, jaká byla vedena v Sovětském svazu v době stalinského bolševismu. V analytické zprávě dvě poslání ze série ke stávající situaci číslo 5 v závorce 29 z roku 2004 byl tento Mohamadův referát porovnán s posláním federálnímu shromáždění Ruské federace z 26. května 2004 tehdejšího prezidenta Ruské federace Vladimíra Vladimíroviče Putina, který byl zvolen do svého druhého mandátu ve stejný den 14. března 2004, kdy M. Mohamad vystoupil se svým referátem s využitím plného souboru zobecněných prostředků řízení. Toto porovnání vycházelo v neprospěch státnosti Ruské federace po celou dobu od roku 1991 až do roku 2016. Tak to je zajímavé. Ještě jsem tady ale přehlédla jednu důležitou poznámku, a sice, že termín zákonitost ve vědeckém slovníku předpokládá vznik, periodicitu, jevu za určitých podmínek. Duchovnost je ve své podstatě egregorem a vzhledem k tomu, že je především materiálním, z hlediska matérie jde o pole.
objektem je nositelkou specifického informačně-algoritmického obsahu. Je-li duchovnost z hlediska informačně-algoritmického zajištění života společnosti neměná, obnovuje psychodynamika společnosti v dějinách neustále jedny a ty samé události a opakuje jejich průběh, jako by šlo o jednu a tu samou divadelní hru, jejíž průvodní okolnosti svého druhu dekorace se mění od státu ke státu, od epochy k epoše, přičemž kombinatorika jedné a té samé události se může obměňovat v té míře, v jaké to egregoriální algoritmika připouští. Myslím, že to teď zcela jasně vidíme na našem národu, který opakuje určité věci z minulosti a dodala bych v horších podmínkách. Tak to obvykle bývá a to, co zde bylo popsáno, tak pokud to vše správně chápu, tak to se děje i nám jednotlivcům, dokud se nezměníme, nevypořádáme se s určitými vzorci chování a programy, tomu možná můžeme říci, které máme uloženy ve svém podvědomí a podle nichž často i proti naší jakoby vůli jednáme, tak pokud se s nimi nevypořádáme, neodhalíme je a nepřekonáme, tak se nám určité typy situací a problémů neustále vracejí jako lidem, jako jednotlivcům. To byla jenom moje poznámka, na kterou samozřejmě vůbec nemusíte brát zřetel. A my se teď vrátíme k základnímu textu. Také je užitečné zmínit, že ani jedna z těchto dvou výjimek z Klučevského obecného historického pravidla by nebyla možná, kdyby v Sovětském svazu a v Malajzii platila prý v uvozovkách demokratická formální a životem nepotvrzená omezení na dobu, po kterou mohou politici zastávat nejvyšší státní funkce. Příčina toho spočívá v tom, že doba trvání procesů účelově zaměřené a tím spíše sociálně živelné přestavby informačně algoritmického zajištění egregorů národních kultur je podstatně delší než doba trvání pravomocí veřejných činitelů zakotvená právní úpravou tzv. Demokratických společností. V důsledku toho a také vlivem uplatňované praxe manipulovat názorem davu, v uvozovkách demokratická výměna vedení nekompetentním elektorátem ve falešných demokraciích nezaručuje návaznost kurzu rozvoje davoelitářské společnosti směrem k lidskosti, neboť ve své většině jsou jak národní v uvozovkách elity, tak i jejich kurátoři, zastánci ideového internacismu, proti takovému rozvoji, který by podrýval kulturologické vazby davoelitářství. Jinými slovy, omezení doby trvání mandátu osob volených do nejvyšších státních funkcí ani omezení počtu zastávání těchto mandátů jednou osobou, za sebou nebo celkem, není vyjádřením demokracie, která musí být zaměřena na to, aby se ve státě, to jest ve společnosti a ve státním aparátu, neprojevoval nedostatek odborných kádrů kompetentních v oblasti řízení, kteří si uvědomují zájmy skutečné rozvoje národa a cesty a prostředky jejich dosahování, kteří neslouží realizaci těchto zájmů ze strachu či za odměnu, ale dělají to na základě svého svědomí. To je potřebné k tomu, aby byl v případě nutnosti státní činitel nahrazen jinou osobou, a to dokonce i v průběhu jeho mandátu, jestliže nedokáže řádně plnit povinnosti, které mu byly svěřeny, a také k tomu, aby mohl být význačný politik po několika desetiletích své svědomité služby národu nahrazen neméně kompetentním a způsobilým pokračovatelem celonárodního díla, aby byla tak zajištěna návaznost politiky a práce započaté v období, kdy svěřené pravomoci vykonával jeho předchůdce.
Omezení mandátů a jejich počtu nepotřebuje národ, ale pánové falešných demokracií, aby takovým lidem, jako byl D.F. Roosevelt a J.V. Stalin, neumožnili tvořit dějiny samostatně, aby bylo možné bez problémů jednu loutku v uvozovkách demokraticky zvolenou nemyslícím davem nahrazovat jinou, zvolenou neméně v uvozovkách demokraticky, a aby nebylo nutné tyto věci řešit excesy, které vyvolávají příliš velký rozruch, jako byla vražda prezidenta J.F. Kennedyho, který z hlediska pohlavárů biblického projektu začal řídit ne tam a ne tak, to je v uvozovkách tak, jak chtěli, že jo, neboť takové excesy podrývají autoritu systému a víru davu k němu, a také, aby se pokud možno vyhnuli nutnosti provádět vraždy v utajení. Tady je v závorce vražda F.D. Roosevelta a J.V. Stalina. Ty byly v utajení, Kennedy byl vidět. Ten byl otevřeně zavražděn. Neboť zachování těchto tajemství je v řadě případů velice náročná věc a jejich odhalení také diskredituje zavedený systém a přivádí lidi na myšlenky o jeho skutečných pánech a jejich cílech. Tak o tom už několikrát hovořil a vysvětloval to i Valerij Pjakin. A mimo to je to jednoznačně logické. Pokud má někdo dobré výsledky, řídí dobře a lidé jsou spokojeni, tak proč bychom takového člověka měnili? Zubaře, který vám vždycky pomůže, nebo jakéhokoliv jiného lékaře, rozhodně měnit nebudete. Tak proč je nám vnucováno, že v případě tak důležitých postů, jako jsou řídící funkce v rámci státní administrativy, je nutné neustále obměňovat, respektive, že kádry na těch postech je nutné neustále obměňovat. Když máte schopného ředitele fabriky nebo výrobního ředitele či cokoliv jiného, kdekoliv, tak si ho samozřejmě na tom místě ponecháte a budete dělat všechno pro to, aby vám neutekl případně ke konkurenci. Ale když jde o stát, tak klidně měníme ty lidi každé 4 roky s tím, že nám tam chodí stále méně schopní a méně schopní, anebo spíš stále více všeho schopní. V uvozovkách lidé. Pokračujeme. S ohledem na kvalitu života a možnosti dalšího rozvoje společnosti je určující ta komponenta kultury, která je zaměřená na formování života jedince v období počínaje předhistorií jeho početí a konče jeho vstupem do dospělého života, to jest pedagogická subkultura, a v mnohonárodnostním státě a také v mnoho diasporální společnosti vztah státní moci k této subkultuře výhledově předurčuje, zda bude krize multikulturalismu řešena nebo dojde k jejímu dalšímu vyostřování. Jestliže na základě toho, co bylo vyloženo výše v této kapitole, provedeme analýzu historicky sformovaných národně a konfesně podmíněných kultur, tak se ukáže, že v současné době i v dohledné historické minulosti byla judaisticky židovská kultura, posuzujeme-li ji jako informačně algoritmický systém, unikátní v tom smyslu, že pouze v ní jsou přítomny určité cíle na úrovni globálního významu a pouze v ní je aktivní algoritmika jejich dosahování. Ještě jednou to přečtu. V současné době i v dohledné historické minulosti byla judaisticky židovská kultura, posuzujeme-li ji jako informačně algoritmický systém, unikátní v tom smyslu, že pouze v ní jsou přítomny určité cíle na úrovni globálního významu a pouze v ní je aktivní algoritmika jejich dosahování.
Díky této okolnosti se nemohlo odsuzování a odmítání ideového internacismu a jeho globálně politické praxe stát jeho alternativou ani mu zabránit v tom, aby pracoval na dosažení neomezené vlády nad světem. V důsledku jednoznačně unikátního informačně-algoritmického zajištění své činnosti se ideový internacismus historicky sformovaného judaismu nachází mimo konkurenci v porovnání se všemi jinými davoelitářskými kulturami po veškerou dobu celé dohledné historie. Proto je pro představitele nejudaistické i nežidovské kultury pro dosažení spotřebitelského a sociálně úspěšného postavení v tomto světě tou nejlepší strategií zaprodat se Židům, to je v uvozovkách. A k tomu je nutné, aby takový člověk měl propány a pohlaváry ideového internacismu v uvozovkách užitnou hodnotu, nebo si ji od nuly vytvořil. Tady je nutné poznamenat, že obzvláště se cení upřímný v uvozovkách obdiv k Židům, v jehož základu leží zmrzačená mravnost a intelektuální nespůsobilost v chápání dějin, politologie, psychologie a sociologie v celém jejich komplexu. To znamená, vše je v plné shodě s doktrínou Deuteronomia Izajáše. Buď sloužit pánům této doktríny, nebo se stát historickou minulostí. Jenže se jedná o strategii dosahování spotřebitelského a sociálně úspěšného postavení v tomto světě a ne o strategii dosahování plné lidské důstojnosti v životě. A neexistují žádné důkazy o tom, že právě doktrína Deuteronomia Izajáše je vyjádřením božího předurčení ve vztahu k osudům lidstva, takže její úporné prosazování do života bude nutné si zodpovědět před Bohem, přičemž postih za tupou loajalitu vůči ní bude vyšší než za tu úpornost. Kromě toho, život celkově a především biologická degenerace biblicky civilizovaných společností a z nich vzešlých v uvozovkách světských společností a také globální biosféricko-sociální krize, kterou vyprodukovali, jsou objektivním ukazatelem toho, že tato doktrína není zhora podporovaná. Bůh není schizofrenik a tudíž nemůže vykořeňovat pravověrnost, kterou sám káže. To přečtu ještě jednou tu větu. Bůh není schizofrenik a tudíž nemůže vykořeňovat pravověrnost, kterou sám káže. A teď poznámka k těm světským společnostem. Růst statistiky, nebo nejen k těm světským asi společnostem, k té první větě předchozí. Růst statistiky onemocnění předhání porodnost. Více než 90% novorozenců má nějakou patologickou vadu, včetně genetických patologických vad, a většina z těch, co se narodili zdraví, je odsouzena k tomu, že později onemocní, buď díky genetické náchylnosti k těm či oněm nemocem, nebo vlivem stresů a špatné ekologie. Onkologická onemocnění se šíří takovým tempem, že jimi začínají trpět ještě nenarozené plody v útrobách matek. Šíří se v uvozovkách epidemie neplodnosti, řádově polovina obyvatelstva potřebuje tu či onu péči psychologa nebo psychiatra, což se může zvrtnout v masové protisociální chování velkého množství osob biologického druhu člověk rozumný, které nedosáhly lidských kvalit. V těch nejhorších případech to potom může nabývat podob terorismu a úmyslně organizovaných technogenních megakatastrof. A vrátíme se zase zpátky.
alternativou ideovému internacismu založenému na doktríně Deuteronomia / Izajáše se může stát pouze vykořenění davoelitářství v globálním měřítku ve všech jeho možných podobách. To předpokládá rozvoj, šíření a uvádění do života mocnější koncepce globalizace vycházející z objektivní pravověrnosti, v závorce jako mravnosti obsahově jiného charakteru, a zahrnující v sobě jiné cíle a jinou algoritmiku jejich dosahování, jejímiž nositelkami se musí stát všechny národní kultury i kultury diaspor, včetně té židovsko-judaistické. V opačném případě bude egregoriální algoritmika celého toho souhrnu národních a konfesně podmíněných kultur ve své historicky sformované podobě stejně jako dřív hrát ty své v uvozovkách šejdířské egregoriální hrátky se všemi lidmi, kteří nedosáhli lidského typu struktury psychiky a také s těmi, kteří o něj za těch či o něch okolností přišli ztrátou svého sebeovládání. A nemají příslušné znalosti a návyky, tady zase jsme se díky různým závorkám a doplněním trochu ztratili, tak ještě jednou, v opačném případě bude egregoriální algoritmika celého toho souhrnu národních a konfesně podmíněných kultur ve své historicky sformované podobě stejně jako dřív hrát ty své šejdířské egregoriální hrátky se všemi lidmi, kteří nedosáhli lidského typu struktury psychiky a nemají příslušné znalosti a návyky v souladu s egregoriálním postavením každého takového člověka ve chvíli jeho interakce s tím či oním egregorem. A v tomto historicky sformovaném systému vzájemných vazeb mezi egregory a nositeli nelidských typů struktury psychiky, který tu dodnes funguje, má díky tomu, že dokáže obsáhnout nejširší okruh oblastí činnosti, což je podmíněno jeho globální úrovní vytyčování si cílů, nejvyšší status právě egregor judaisticko-židovského ideového internacismu a na něj navázaný egregor biologického internacismu LGBT společenství. Takže, a teď bude zase několik bodů, dva, ale já to nejdřív přečtu ještě jednou. A v tomto historicky sformovaném systému vzájemných vazeb mezi egregory a nositeli nelidských typů struktury psychiky, který tu dodnes funguje, má díky tomu, že dokáže obsáhnout nejširší okruh oblastí činnosti, což je podmíněno jeho globální úrovní vytyčování si cílů, nejvyšší status právě egregor judaisticko-židovského ideového internacismu a na něj navázaný egregor biologického internacismu LGBT společenství. Takže je potom neloajalita ve vztahu k algoritmice těchto egregorů v politice i biznisu při nelidském typu struktury psychiky člověka, který se proti nim vzbouřil a nemá podporu algoritmiky svých egregorů v příslušných oblastech činnosti, zárukou sociálních neúspěchů jeho samotného i určité části jeho rodných a blízkých, což může při nejhorším vést až k jeho předčasné smrti nebo i záhubě celého jeho rodu. Zatímco loajalita zajišťuje prosperitu, kariéru, bohatství a tak podobně v souladu s úrovní v uvozovkách užitné hodnoty daného jedince, jak ji vyhodnotí algoritmika egregorů židovsko-judaistického internacismu a LGBT společenství. Tak ještě jednou. Neloajalita ve vztahu k algoritmice těchto egregorů, egregoru judaisticko-židovskému, v politice i v biznisu je
při nelidském typu struktury psychiky člověka, který se proti nim vzbouřil a nemá podporu algoritmiky svých egregorů v příslušných oblastech činností, zárukou sociálních neúspěchů jeho samotného nebo i určité části jeho rodných a blízkých, což při nejhorším může vést až k jeho předčasné smrti nebo i záhubě celého rodu. A teď je tady poznámka k tomu. Také proto, že v biblické kultuře je algoritmika v těchto oblastech činnosti v mnohém identická algoritmice judaisticko-židovského egregoru kvůli tomu, že behaviorální programy jsou kopiemi jejich judaistických analogů v uvozovkách odlehčené verzi. To znamená se sníženou funkčností a konkrétně jsou oslabeny možnosti korporativní činnosti, není-li přímo nebo zprostředkovaně řízena představiteli judaisticko-židovského egregoru. A vrátíme se k základnímu textu. Ale nositelé lidského typu struktury psychiky se ve všech epochách a ve všech národech nacházeli mimo moc tohoto egregoriálního systému, neboť oni jsou náměstky božími na zemi, žijícími v soubornosti, přestože je tato jejich soubornost pouze jedním z mnohých segmentů noosféry planety a sestava jedinců, která tento segment podporuje, nepatří právě k té nejpočetnější. To, co je vyloženo v této kapitole, je nezbytné minimum pro pochopení dějin formování mnohonárodnostního SSSR a jeho úspěchů. Bůh pomáhá bolševikům. A tím jsme došli ke konci bodu 21.3 a dostali jsme se k bodu dalšímu 21.4 národnostní politika bolševismu / formování mnohonárodnostní lidskosti podbod 21.4.1 podstata bolševismu. Tak především je nutné vysvětlit pojmy. Bolševismus, jak nás učí dějiny KSSS, vznikl v roce 1903 na druhém sjezdu RSDRP jako jedna ze stranických frakcí, proud uvnitř strany, který se oddělil od ostatních frakcí svým specifickým chápáním stavu věcí ve státě i ve světě a také cest a způsobů dosahování cílů strany. Jeho protivníci poukazovali na to, že bolševici do roku 1917 nikdy netvořili skutečnou většinu marxistické strany a proto jejich oponenti v těch letech vždy měli námitky proti tomu, jak se pojmenovali. Tento jejich názor však pramenil z toho, že ti různorodí menševici i mnozí z těch, co se považovali za bolševiky, nepochopili podstatu bolševismu. Bolševismus není ruskou variantou marxismu. Ani neoznačuje frakční nebo partajní příslušnost. A absolutně absurdní je slovní spojení židovský bolševismus použitý Hitlerem v jeho knize Mein Kampf, neboť bolševismus je smyslem bytí ruské civilizace, podstatou jejího ducha a ne ducha nositelů doktríny biblického globálního otrokářství na rasovém základě. Bolševismus existoval před marxismem, existoval v ruském marxismu, stejně jako existuje i nyní a bude existovat i nadále, neboť jeho nositelem a šiřitelem je genetické jádro ruské mnohonárodnostní civilizace. Sami bolševici, členové marxistické strany RSDRP v závorce B, prohlašovali, že to oni v politice hájí strategické zájmy pracující většiny obyvatelstva mnohonárodnostního Ruska a proto se právě jen oni mají právo nazývat bolševiky.
A nezávisle na tom, nakolik bezchybně bolševici vyjadřují strategické zájmy pracovní většiny, nakolik si sama tato většina uvědomuje své strategické zájmy a je jim ve svém životě věrná, nespočívá podstata bolševismu v početní převaze přívrženců nějakých ideí nad přívrženci jiných ideí a nemyslícím davem, ale v následujícím. Podstatou bolševismu je upřímná snaha vyjádřit a uvádět na základě svého svědomí do života dlouhodobé strategické zájmy pracující většiny, která si nepřeje, aby někdo parazitoval na její práci a životě. Jinými slovy, historicky reálně v každé epoše spočívá podstata bolševismu v aktivní podpoře přechodného procesu od historicky sformovaného davoelitářství k mnohonárodnostní lidskosti budoucí éry země. Podstata bolševismu spočívá v poctivé práci na uvádění ideálů nadpozemské objektivní spravedlnosti do života. A teď poznámky tady k tomu, k té mnohonárodnostní lidskosti budoucí éry země nejdřív. To právě tohle je pro Západ a jeho pohlaváry tou podstatou ruské otázky. Jak se zbavit toho genetického jádra ruské mnohonárodnostní civilizace a jevu, jehož je nositelem, který ve 20. století dostal název bolševismus. Na druhé straně na Rusy nepřijetí ideálu bolševismu ve svém důsledku vždy vedlo ke zpronevěření se sama sobě a ke zradě. A druhá poznámka, ta se vztahuje k tomu, podstata bolševismu spočívá v poctivé práci na uvádění ideálů nadpozemské objektivní spravedlnosti do života, což ve svém důsledku znamená, že menševismus je opakem bolševismu, neboť objektivně vyjadřuje snahu všech, co se považují za něco lepšího, za elitu, parazitovat na práci a životě obyčejných lidí, tedy většiny. Takže je menševismus vždy vyjádřením sklonu k fašismu, toho či onoho ražení. A marxismus ve své čisté podobě není ničím jiným než internacistickým menševismem. A dostali jsme se k dalšímu bodu nebo podkapitole 21.4.2 Ideály a jejich uvádění do života. Algoritmika sociálních přeměn. Avšak ohlášení těch či oněch ideálů samo o sobě nevede k jejich automatickému a okamžitému uvedení do života, a to v žádných předem daných či výhledových lhůtách. Ještě jednou. Avšak ohlášení těch či oněch ideálů samo o sobě nevede k jejich automatickému a okamžitému uvedení do života, a to v žádných předem daných či výhledových lhůtách. Příčiny tkví v tom, že život společnosti v režimu odlišujícím se od těch či oněch ideálů, i kdyby je dostatečně široké vrstvy obyvatelstva vyznávaly, je objektivně podmíněn statistikou mravně psychologických typů vlastních této společnosti, které formují její psychodynamiku a odráží se v ní i ve výsledcích její práce. Způsob života, ten stávající, je vyjádřením mravně podmíněné algoritmiky psychiky všech členů této společnosti, té algoritmiky, která reálně působí, a ne té, kterou si lidé sami připisují ve svém sebehodnocení. To samé platí i pro loajální odborné posudky o stavu a výhledech společnosti, jaké bývají prováděny na objednávku všech davoelitářských režimů. Poznámky. Dobrý člověk z dobrého pokladu srdce svého vydává dobré a zlý ze zlého vydává zlé, neboť jeho ústa mluví, čím srdce přetéká. Lukáš 6.45. Ale to samé platí i pro všechny jiné činnosti, jak individuální, tak i kolektivní.
A teď ještě k těm posudkům. Tyto posudky odborníků nejsou způsobilé buď v důsledku své útržkovitosti, zamlčování sociálně významných jevů, nebo v důsledku své záměrné falešnosti vyplývající z úkolu v uvozovkách povědečtit politiku režimu. To znamená vytvořit dojem, že se zakládá na vědeckých zjištěních a přidat jí zdání životní průkaznosti. A vrátíme se zase zpátky. Tato podmíněnost kvality života psychodynamikou odrážející statistiku mravnosti a etiky se projevila v přísloví do ráje by rádi, jenže hříchy jim v tom brání. Aby tehdy mohly být jakékoliv ideály uvedeny do života, je nutné v dané společnosti změnit reálnou statistiku mravně psychologických typů. A vzhledem k tomu, že mravně psychologický typ, typ struktury psychiky, jedince, je v průběhu jeho dospívání v mnohém formován historicky sformovanou kulturou společnosti a jejími subkulturami a že v davoelitářských kulturách není absolutní většina dospělých schopna dalšího sebevzdělávání a sebevýchovy v důsledku toho, že byl v dětství a mládí těchto lidí potlačován a pokřiven proces jejich individuálního formování a v řadě případů už od doby předcházející jejich početí, je nutné provést změnu této statistiky změnou kultury, v závorce posuzované jako informačně algoritmický systém, združující v sobě danou množinu jedinců. Jinými slovy, úkol uvedení statistiky mravně psychologických typů vlastních dané společnosti do souladu s těmi či o němi ideály vyžaduje vedení příslušné politiky, to znamená uvědomělé jednání jak státnosti, tak i zainteresované politicky aktivní veřejnosti. A pouze ve výsledku takovéhoto uvědomělého účelného jednání, nachází-li odezvu v životě, může ve společnosti po určité době vzniknout taková statistika mravně psychologických typů, jaká povede k takové změně způsobu života společnosti, jež bude vyjádřením dříve vyhlášených ideálů. Řečené platí pro jakékoliv ideály v závorce cíle politiky, uváděné do života společnosti, jak pro ideály svobodného života všech lidí v královstvím božím na zemi, tak i pro v uvozovkách ideály toho či onoho otrokářství uplatňovaného těmi či o němi způsoby nějakou menšinou ve vztahu k většině v národních, regionálních a globálních měřítkách. A jak poznamenal ve svých zápiscích římský imperátor pomlčka filozof Marcus Aurelius, je šílenstvím myslet si, že se zlí nebudou dopouštět zla. Každý způsob života společnosti je vyjádřením historicky vzniklé statistiky mravně psychologických typů vlastních této společnosti. Přechod k jakémukoliv jinému způsobu života je možný pouze ve výsledku příslušné změny této statistiky, ve výsledku účelového a uvědomělého úsilí rozšiřující se množiny lidí, přívrženců daného způsobu života. Tady máme, vážení přátelé, ať se nám to líbí nebo ne, odpověď na otázku, proč se u nás v České republice děje to, co se děje a jaký podíl na tom máme my sami, myslím jako lidé, jako národ. Ještě jednou to přečtu. Myslím si, že je to jasné. Každý způsob života společnosti je vyjádřením historicky vzniklé statistiky mravně psychologických typů vlastních této společnosti. Přechod k jakémukoliv jinému způsobu života je možný pouze ve výsledku příslušné změny této statistiky, ve výsledku účelového a uvědomělého úsilí rozšiřující se množiny lidí, přívrženců daného způsobu života.
Celková algoritmika provádění takovéto změny statistiky mravně psychologických typů ve společnosti zahrnuje kroky spadající do všech šesti priorit zobecněných prostředků řízení lomeno zbraní a dosáhne úspěchu, pokud se opírá o objektivní zákonitosti všech šesti skupin, kterým je podřízen život jedinců, rodin, sociálních skupin, kulturně svébytných společností i celého lidstva. A konkrétně tato algoritmika přeměn zahrnuje propagandu určitých ideálů ve společnosti, které se však v davoelitářských společnostech nemusí nutně shodovat se skutečnými záměry konceptuálně mocných iniciátorů sociálních přeměn. V závorce ukrýt v davoelitářských kulturách skutečné záměry, které jsou pro společnost dost možná nepřijatelné, za naopak dobře znějící ideály, pomlčka hesla, je úkolem ideologické moci. Poznámky. V daném kontextu se termínem sociální přeměny rozumí jedna ze dvou variant. Buď evoluce historicky sformovaného způsobu života v průběhu reforem, nebo revoluce likvidující historicky sformovaný způsob života, po níž je nutné nový způsob života vybudovat prakticky od nuly. A evoluce i revoluce mohou být obecně realizovány buď s cílem rozvoje, nebo také s cílem degradace kulturně svébytné společnosti. My jsme teď přímými svědky toho druhého. A další poznámka k té ideologické moci. Funkcí ideologické moci je odlít koncepci, která je svým charakterem zotročující, do takového ideologického hávu, ve kterém by nevyvolala odmítání a tím spíše účelově zaměřený aktivní odpor proti jejímu zavádění do řídící praxe, což by nakonec mohlo vygradovat ve vypracování alternativní koncepce a jejímu uvedení do života. Díky této své funkci je ideologická moc nedílným atributem davoelitářských kultur. Není potřebná jen tehdy, když se skutečné záměry nositelů konceptuální moci, včetně těch nevyslovených, shodují s otevřeně propagovanými ideály. Ano, tak to je jasné. A vrátíme se zpátky, čili hovořili jsme o tom, co zahrnuje algoritmika přeměn. To první už jsme přečetli, propagandu určitých ideálů ve společnosti a tak dále. A teď bod 2. Kroky podnikané množstvím lidí zaměřené na uvedení vlastní psychiky do souladu s vyhlašovanými ideály. To je to hlavní, neboť od toho se odvíjí i to daleko důležitější – výchova dorůstajících pokolení v souladu s těmito ideály. Takže máme propaganda určitých ideálů ve společnosti, bod 2 – kroky podnikané množstvím lidí a teď další bod – propagandu metod, které zaručují nebo údajně zaručují v případě davoelitářství uvádění propagovaných ideálů do života a fakticky propagandu takové reorganizace společenských institucí, aby jejich činnost automaticky vedla k realizaci skutečných v podmínkách davoelitářství vůbec nemusí být veřejně deklarované záměrů konceptuálně mocných iniciátorů reforem. Další bod. Reorganizaci a vytvoření úplně nových chybějících společenských institucí v souladu s těmito záměry. Přesně toto jsme absolvovali samozřejmě v tom špatném směru v průběhu minulých 30 let, kdy se začaly formovat určité instituce, neziskové organizace a tak dále a tak dále. Další bod. Kroky podnikané reorganizovanými a nově vytvořenými společenskými institucemi zaměřené na uvádění těchto záměrů do života. A poslední bod,
ochranu příslušné politiky a jejich činitelů před politikou a živelnou sabotáží prováděnými ideově přesvědčenými protivníky těchto záměrů a jejich pomahači, jejichž boj proti této politice může být více či méně neuvědomělého charakteru, neboť pramení z automatismu jejich nevědomých úrovní psychiky. V některých případech se může ochrana politiky a politických aktivistů projevovat účelovou likvidací ideově přesvědčených nositelů, jiných ideálů a jejich pomahačů, a to jak uvědomělých, tak i těch, kteří jednají na základě automatismů nevědomých úrovní psychiky. V mírnějších variantách jim mohou být zakázány ty či ony druhy činnosti nebo mohou být na delší či kratší dobu izolováni od společnosti či vypovídáni za hranice. Tak vážení a milí přátelé, a tady končí bod 21.4.2. Ideály a jejich uvádění do života. Algoritmika sociálních přeměn. A já vám již děkuji za pozornost, přeji krásné odpoledne, nebo spíš už podvečer či večer. Dáme si písničku a budeme pokračovat pořadem Letem světem internetem.